Vidíš, kdybys měl ty tam hodinky, tak dokážeš zastavit čas. Zkusíme to znovu. Zajímavé. Zapni to, prosím tě. Pěkný. Dobrý výkon. Ty tam hodinky dokáží vše. Dokáží se mě zničit. Tak, jsou vůbec kvalitní? Ano, jsou. Tyto hodinky se vůbec na tě nedají zničit. Podívej. Pane, třeba vás si zrovna najdu dobrý den, já jsem Hod. Dobrý den. Jak se jmenujete? Já jsem Krištof Otomanský. Tak, tady, zkuste na něj dupnout. A podívejte, stalo se jim něco? Ne. Jsou opravdu kvalitní, vydrží. Zajímavé. Tak tyhle hodinky se mi fakt líbí. Telefonujte a objednávejte, k této koupě dostanete reklamní kulík zdarma. To jsi mě zatím ještě moc nepřesvědčil, sice je to nevěřitelné, že k tomu dostane šipici, ale moc asi to určitě psat neumím, když to ještě nezmínil. Tady se ti ukáže Boris, který ti tam napíše jméno těchto hodinek. O, zajímavé. On fakt umí psát. Divné, to bych nečekal. To je fakt zajímavé, že se s nimi i dá i psát. Ale teď mě omluv, tak mám problém s prostatou. Počkej, Pepi, když budeš vlastně tyto hodinky, nemusíš už chodit na záchod. O, zajímavé, opravdu jsi mi přesvědčil. Potřebuju je, hned. O, děkuji. Dobrý den, jsem Pepi Ressler. Chtěl bych patery hodinky, fakt je potřebuju. Oči, kolik ty hodinky vlastně stojí? 5999 korun. Co je to tady tím malým písmem napsaný? To není důležité, důležitější je, že dostanete druhé hodinky zdarma. Ve skutečnosti to mělo vypadat jako přátelské povídání, ale bylo to celé zvučené. Další případem drýdem bylo přidávání věcí zdarma. Třeba v případě kolíku, který byl použit při rozmacování hodinek. Publiku nebyli opravdoví diváci, nejprve bylo plecení. Končila devítku a bylo tam něco malými písmy, ale to nikdo neřešil. Byly v tom videu použitý střihy, aby se nám uvěřili a také se nám uvěřili. Třeba, když jsme rozmátili hodinky, bylo to dvakrát střiženo. Byly tam použity akční ukázky.